A mohou si studenti finančně dovolit ubytování na koleji? Náklady na bydlení na kolejích jsou v dnešní době minimálně dvakrát menší než náklady na bydlení v soukromí. Nicméně to neznamená, že by koleje měly zanevřít na svoji kvalitu či komfort pro studenty. Vítejte u sledování pořadu Studentský hlas, který pro vás připravuje knihovna Václava Havla ve spolupráci se Studentskými listy. Se začátkem školního roku se začíná probírat i téma kvality a dostupnosti vysokoškolských kolejí. Jsou podmínky na kolejích dostatečné vzhledem k jejich ceně? A mohou si studenti finančně dovolit ubytování na koleji? O tom se budeme bavit v dnešní epizodě. Děkujeme, že se díváte. Pozvání do debaty přijala Markéta Jirmanová, prezidentka Studentské unie Českého vysokého učení technického, největší studentské organizace v České republice. Mimo jiné pod ní spadají kolejní kluby ČVUT a jejím orgánem je i Rada studentských samospráv, která sdružuje zástupce z řad studentů jednotlivých kolejí. Dobrý den, děkuji, že jste přijala naše pozvání. Dobrý den. Moje první otázka je, na kolejích v České republice se průměrná cena za dvoulůžkový pokoj bez vlastního sociálního zařízení pohybuje okolo 4,5 tisíce korun. Na kolejích ČVUT je to potom okolo několik stovek levnější. Zároveň se množí stížnosti na kvalitu bydlení. Řekla byste, že tato cena je adekvátní vzhledem k tomu, jaký komfort koleje nabízejí? Tam je hodně složitá tady ta otázka, jako záleží z jaký perspektivy se na to dívat. Já v tuhle chvíli bych asi koukala hlavně na tu perspektivu té Prahy, kdy vlastně, když se to člověk jako uvědomí a třeba zkouší najít bydlení jinde než na kolejích, což takový jako alternativy tady jsou, tak to bydlení je opravdu drahý. A já třeba, když jsem hledala tak jako konkrétní částky za samostatný pokoj někde na bytě, tak jsou okolo 10-12 tisíc, když pak člověk třeba bydlí ve dvou, tak to bývá okolo 8 tisíc, což už je vlastně dvojnásobek toho, co nabízejí kole. A další takovou věc je třeba si uvědomit, že ty kole, přestože jsou jako ve špatném stavu, to jako se ví tak asi všeobecně, tak tam stále jsou nějaký provozní náklady, které je třeba hradit. A ať už je to třeba elektřina, která se teďka nedávno jako velmi výrazně zdražila, nebo nějaké teplo, služby, uklízení, zaměstnanci vlastně správy účelových zařízení, tak to jsou náklady, které tam vlastně budou pořád. Tudíž nejde vlastně nějakou lineárně porovnat kvalitu toho ubytování a řekněme tu cenu. V porovnání k té Praze je to určitě levnější alternativa, a vlastně i zájmem univerzit by mělo být to, aby ty studenti, když tam chtějí studovat, měli kde bydlet. Tudíž jejich zájmem je udělat tu cenu na těch kolejích co nejlevnější. Takže věřím tomu, že vlastně ta cena je takhle jako tvořená a v tomto směru jakoby neúplně adekvátní té kvalitě toho bydlení, ale adekvátní vlastně těm nákladům toho bydlení, jaký jsou. A stále se bavíme o dvakrát levnějších částkách, zpravidla i více, než je vlastně soukromý bydlení nebo nějaký podnájmy přímo tady v Praze. Zaznamenali jste nějaký větší odchod studentů z kolejí právě kvůli jejich nekvalitě? Odcházejí například kvůli tomu studenti do soukromého bydlení? Řekla bych, že jestli odcházejí do soukromého bydlení, tak to zpravidla bývá kvůli nekvalitě, ne určitě kvůli ceně. Protože, jak jsem říkala, tak ta cena je výrazně jako lepší, než co se týče těch pronájmů. Větší vlna odchodů asi moc nebývá, neřekla bych, že by něco takového bylo. Spíš, co se nám třeba teďka děje vlastně na Strahově, na Silicon Hillu, kde vlastně náš kolejní klub takhle často přichází vlastně o tu komunitu a o ty aktivní členy, protože oni vlastně mají nějaký problém s kvalitou toho bydlení, musí se třeba stěhovat a podobně. A z toho důvodu oni vlastně se rozhodnou jít na byt, tudíž vlastně nejsou jako na těch kolejích, nejsou v té komunitě začleněný a nemůžou být třeba aktivní jako u nás ve Studentské unii a posouvat vlastně to pak dál u nás. Mm-hmm. Kolej na Strahově, když jste o ní hovořila, už se přes rok potýká se štěnicemi. I na jiných kolejích pod správou ČVUT se také množí svědectví o nekvalitních prostorech. Budu citovat Adama Z., studenta fakulty architektury, který bydlel na Davidské koleji.
Dva sousední pokoje byly z vlhkosti celé podmáčené. Já jsem měl na pokoji minimálně rok plíseň, kvůli které jsem nakonec přišel i o dost věcí. Konec citace. Řeší tyto problémy s kvalitou hromadně nějak studentská samospráva? Já bych asi začala jako vlastně trošku oklikou, a to je to, že my, když jsou nějaký takovýhle problémy, tak je v první řadě potřeba, abychom je věděli, abychom je mohli řešit. Což jsem tak jako vypozorovala, že často bývá problémem, že ty lidi ne, že by se jako nestěžovali, ale třeba prostě to hlásí na špatný místa nebo podobně. Abych se vrátila zpátky zase teďka k té otázce. My máme právě tu Radu studentských samospráv, která vlastně řeší právě tady ty záležitosti kolejí. Jsou tam předsedové všech kolejních klubů plus vlastně zástupce centrály, což je přímo vedení studentské unie ČVUT. A tam probíhá ta komunikace poměrně aktivně i s vedením kolejí, i s vedením vlastně ČVUT. V rámci té komunikace my jako nemáme žádný problém jako na všech úrovních, co občas jako pozoruje jako slabinu, je vlastně některé ty řešení dotáhnout do konce. Že ono občas se to tak jako ztratí někde prostě v procesu. Pokud jde přímo třeba o konkrétní lidi, tak to my už jsme řešili vlastně i teďka přes léto, třeba nějaké přestěhování a tak. Tak to není problém, ale když pak jde jako o nějaký větší projekt nebo o něco složitějšího, tak se to občas tak jako ztratí v tom procesu, zamluví se to a úplně se to nedotáhne. Potýkají se s problémy s kvalitou i koleje mimo Prahu? Já bych řekla, že určitě potýkají, co já třeba vlastně tím, že jsem jako původně z Hradce Králové, takže ty spolužáci tak jako ze střední se rozutekli po různu a ty problémy opravdu nejsou jenom tady v Praze nebo jenom na Strahově, byť ten Strahov je tím jako proslulej. Ale i když jsem třeba byla na, my jsme tak jako po různu, když jezdíme třeba na nějaký konference a podobně, tak taky třeba bydlíme na kolejích. A ty koleje rozhodně svým vybavením jako nejsou výrazně lepší, než by byly třeba koleje ČVUT. V některých případech bych řekla, že jako budou i horší. Hodně tam taky záleží třeba, jak je ta univerzita jako stará a podobně, protože jako nutno říct, že vlastně Strahov nebyl stavěný k tomu účelu, aby byly jako vysokoškolský koleje. A potom vlastně ČVUT to dostalo, nebo bylo mu to přiřazeno jako kole, což jako má to velkou ubytovací kapacitu, ale to taky nese prostě sebou ty následky vlastně těch vysokých provozních nákladů i vlastně pak, když jsou nějaký náklady na obnovu těch kolejí, na revitalizaci, rekonstrukce, tak jsou poměrně dost vysoký. A těžko se to vlastně hledá někde v rozpočtu té univerzity, která ty peníze, co nějak dostane třeba i od státu, tak potřebuje zužitkovat i do těch svých fakult, vlastně do těch svých dalších součástí, který má. A neříkám, že by ty koleje byly nějak opomíjený z hlediska té fakulty, ale třeba tady v tom pohledu je to spíš to reflektuje to, jak je vlastně to vysokoškolský vzdělání tady podhodnocený a podfinancovaný z hlediska asi spíš té státní správy, než že by na to vyloženě ty univerzity jako kašlaly nebo se na to nesoustředily. Když jsme se bavili o té obsazenosti, tak již nyní se potýkají koleje s maximální obsazeností. Často se stává, že studentské bydlení toho typu není dostupné. Řeší se nějak příchod silnějších ročníků a možnost navýšení kapacity ubytování? Já bych řekla, že u nás na univerzitě je hlavní otázkou spíš právě zlepšování kvality než navyšování kapacity, protože ČVUT má tu kapacitu vysokou a je tam určitě velký procento vlastně i studentů, kteří nestudují na ČVUT a bydlí u nás na kolejích. S tou kapacitou, pokud vím, tak se spíš potýkají ostatní univerzity. Takže u nás vlastně v minulém roce, kdy už hrozilo, že u nás je takový úzus, že vlastně všichni nastupující prváci by měli mít možnost ubytování na kolejích. Už letos tam byly nějaké otázky toho, zda to bude stačit. Takže vlastně správa účelových zařízení zavedla krok v ubytovacím řádu, kdy v první řadě si vlastně rezervují a mohou si o to ubytování žádat studenti ČVUT a až potom studenti z jiných univerzit, což vlastně doteď nebylo.
A tím vlastně se nám ten problém v letošním roce vyřešil, ale řekla bych, že pro nás je spíš důležitější ta část té kvality těch pokojů, protože vlastně i třeba díky těm štěnicím na Strhově je hodně pokojů neobyvatelných, jsou nyní jako v revitalizaci, takže tam do budoucna kapacitně problém nebude. Tak já se posunu dál. Základní výše ubytovacího stipendia se pohybuje v řádu vyšších stovek měsíčně. Konkrétně, Univerzita Karlova základně vyplácí 570 korun, Univerzita Palackého v Olomouci 770, ČVUT v průměru 700 korun. To nepokrývá ani pětinu průměrného kolejného. Je ubytovací stipendium pro studenty dostatečnou pomocí a myslíte, že by se mělo zvyšovat stejně, jako se zvyšuje kolejné? To vlastně, jestli je dostatečnou pomocí, jste si asi odpověděla sama v tom, když jste to porovnávala, kolik to je zhruba s tou cenou těch kolejí. Dostatečný to není, ale řekla bych, že vzhledem k počtu studentů, tak aby ta pomoc byla dostatečná, tak by se to muselo opravdu rapidně navýšit, což si myslím, že by byl velký zásah do rozpočtu. A v tomhle směru bych spíš podporu ubytování těch studentů viděla třeba ve formě sociálních stipendií nebo zainvestovat jako ty peníze vlastně v jiném směru, než přímo do toho ubytovacího, protože vlastně na to ubytovací stipendium má v zásadě nárok každý ten student, což znamená, že tady můžou být i studenti, kteří třeba, což se teďka hodně, nebo neděje se to hodně, ale můžou to být třeba ne tak aktivní studenti, kteří prostě tady jsou třeba jeden rok, a mají to zapsané opravdu jenom kvůli tomu, aby jim zůstal ten statut toho studenta. A taky by vlastně v podstatě na to ubytovací stipendium jako dosáhli. Takže já to ubytovací stipendium vnímám spíš jako vstřícný krok jako z univerzity, ale když by se mělo zvyšovat, tak si myslím, že by bylo vhodnější právě spíš ty peníze investovat do těch jiných stipendií, například do toho sociálního, pokud by to měla být přímo finanční pomoc studentům. A mělo by se to podle vás nějak odvíjet od ceny kolejného? To asi by to bylo rozumný. Tak poslední dobou se začíná řešit well-being a zejména psychická pohoda jak mladých lidí, tak i tedy ostatních lidí. Stěžují se vám studenti na tento aspekt bydlení v nedostačujících podmínkách? Já bych neřekla, že jako studenti se stěžují přímo tím, že by řekli, že mají špatný well-being, že by přímo používali jako tady to slovo k tomu. Určitě tam nějaká forma toho je. Nicméně je třeba říct, že vlastně to, co úplně není na těch kolejích, tak se třeba snaží hodně vykompenzovat vlastně tou komunitou a těma dalšíma aktivitama, co je jako to bydlení na kolejích. To bydlení na kolejích není jenom o tom, že člověk vlastně přijde, přespí tam, dá si nějaké jídlo, osprchuje se a druhý den jde ráno do školy. Je to vlastně ta komunita, která to tvoří a i ty další možnosti, co tam ty studenti na těch kolejích mají. Co se týče třeba studentské unie, tak vlastně naše kolejní kluby jako nabízejí spoustu dalších aktivit. Většinou je tam jako právě skvělá komunita těch aktivních lidí, který se snaží právě kompenzovat asi trošku to kolikrát jako nevyhovující prostředí. A vlastně i když se člověk koukne třeba do Davidského kampusu, tak co se týče třeba učení a podobně, tak ty studenti můžou jít jako do Národní technické knihovny se sednout, kde to vyloženě třeba na to učení je dělaný. A je tam spoustu takových jako dalších možností. Já bych řekla, že vlastně i když se o tom bavíme, tak se třeba nebavíme přímo jako o well-beingu, jako o tom slově, ale v obecném slova smyslu se to určitě řeší a je to jako velký téma. A používáte tento argument, že se studentům žije špatně v nekvalitních prostorech v diskuzi s vedením kolejí a univerzity? Ono to totiž může mít třeba vliv na to, zda studenti na dané univerzitě vůbec chtějí studovat. My to přímo nepoužíváme, zase, abych řekla jako přímo slovo well-being, ale vlastně co se týče jako nějakého jednání s vedení a podobně, tak si vedení naší univerzity velmi dobře uvědomuje, že vlastně vliv toho bydlení nejenom té kvality toho bydlení, ale celkových těch nákladů má velký vliv na to, jaký se ty studenti vyberou jako univerzitu. Vlastně když třeba já, kdybych teďka byla v prváku, tak při té vlastně finanční situaci, co teďka je, tak bych se určitě velmi dobře jako rozmýšlela, jestli půjdu studovat do Prahy, do Brna nebo do Olomouce, protože to je vlastně o celkových nákladech na to bydlení, nejenom bydlení na těch kolejích, kvalita těch kolejí,
ale celkový náklady, které v té Praze jsou jako výrazně vyšší než v jiných městech. Na závěr, letos v září ČVUT slavnostně otevřela nově zrekonstruované Bubenečské koleje. Strhla se však kritika za to, že to je jedna z největších technických škol v zemi s fakultou architektury a nedokáže navrhnout lepší a modernější rekonstrukce, a to zejména ve srovnání se zahraničím. Souhlasila byste s touto kritikou? Tam se to jako těžko posuzuje, já nejsem architekt, ani stavař, ani někdo, kdo by jako tady těm věcem rozuměl, takže z mýho pohledu já to asi nedokážu posoudit, jaký je to architektonicky kvalitní projekt. Nicméně bych řekla, že je to určitě velký posun jednak v tom, že se takhle velký projekt zvládnul jako dotáhnout a určitě je to startovací čára k lepším a vlastně dalším rekonstrukcím kolejí, který doufám, že teda nastanou. A ta kritika je, jestli někdo rozumí architektuře, tak věřím k tomu, že měl určitě důvod, jako, nebo měl určitě nějaký důvod tady ty názory jako vyjádřit. Zase myslím si, že argument, že máme fakultu architektury a kvůli tomu všechny naše stavby musí být architektonicky úplně perfektní, není úplně jako relevantní v tomhle případě. Mm-hmm. A jak si myslíte, že by měly vypadat koleje v budoucnosti? Já si myslím, že v budoucnu je třeba, aby teda ty studenti měli nárok na jako kvalitní bydlení, kde budou mít soukromí, ale zároveň budou mít možnost vlastně tam i tvořit nějaké i mimo studijní aktivity, protože přece jenom asi každý, kdo si prošel vysokou školou, tak ví, že důležitý není jenom ty naše znalosti a naše píle, ale i nějaký ty sociální vazby a vlastně to, co tam děláme navíc a celý ten život, co na té univerzitě žijeme. A kolikrát to vlastně na ty studijní výsledky má větší vliv, než to, kolik času člověk vlastně stráví nad tím učivem jako takovým. Tak já vám děkuju, že jste přijala naše pozvání. Já děkuju moc.